Hokejisté z NHL přijeli na letní přípravu do Mariánských Lázní. Kondičními trenéry jim tu byli Miroslav a Pavel Sajlerovi. Jak se podařilo mariánsko-lázeňským trenérům získat důvěru hráčů NHL? Tak vlastně bylo to náhodné setkání s Petrem Svobodou, který po úspěchu na Gánu, po olympijském vítězství, přijel do Mariánských Lázní za rodiči a hrál tenis tady v Mariánských Lázních v rámci kondiční přípravy a měl zájem prostě trénovat, běhat v místních terénech. Bratři Sajlerovi mu tak připravili kondiční běh v terénu. Díky výborným výsledkům se ale jejich cesty nerozešly na dlouho. Potom, když se Petr Svoboda rozhodl sestavit tým pro práci s mladými talenty hokejovými, tak nás oslovil a pozval nás na schůzku, kde jsme se vlastně domluvili na další spolupráci. Rukama mariánsko-lázeňských trenérů už prošli hráči jako Jiří Hudler, Vojtěch Polák, Jaroslav Svoboda, Jakub Klepiš nebo Lukáš Krajíček. Jak vlastně ale trénink probíhá? Běháme v lese, v parku, děláme i tréninky síly, rychlosti, obratnosti a dalších rozvoj pohybových schopností právě v přírodních terénech. No to je krása, to je neuvěřitelný. Já už jsem volal domů, celá rodina se sem chystá, protože to musí vidět a už se nemůžu dočkat, až přijedu. Součástí přípravy jsou také hry. Kromě tenisu využívají sportovci i fotbalový trávník. Ve čtvrtek hrál výběr Old Boys Mariánské Lázně, staří pánové proti hráčům právě z agentury SAI. Nechyběl tak ani Jiří Hudler. Na závěr jsme si pro něj připravili hokejovou otázku, a to zda hráč jeho kvalit by neměl lepší pozici v domácí extralize než v Detroitu, kde si letos zahrál pouhých 9 zápasů. Tak to si nemyslím, ale já myslím, že každý, že to má svůj čas a trpělivost růže přináší, takže teď jsem před podepisováním nového kontraktu jednocestního, tak by to mělo být dobrý a vyjít. Já si myslím, že oni ví, co dělají.